Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí přátelé. Dnes máme 10. srpna 2021. Já vás vítám u zpráv a podíváme se hned na první informaci, která na vás čeká. Bude se jednat o Facebook. Facebook totiž plánuje posílit boj proti v uvozovkách nesprávným informacím o koronavakcínách a očkování přijetím dalších cenzorů. Zpráva vyšla na portálu Česká věc. Společnost Facebook plánuje spolupráci s neziskovkou Míden, která vyškolí pro Facebook dalších nejméně 80 cenzorů. Ti budou bojovat proti nesprávným a nežádoucím informacím ohledně vakcín a očkování proti koronaviru. Očkování experimentálními vakcínami totiž stále velká část západní populace rozhodně odmítá a zatím se tedy nedá naplno vyhlásit koronavirová totalita, která je nyní testována na Slovensku. Cenzorský projekt plně podporuje americká vláda. Společnost Facebook je jedním z hlavních propagátorů neomarxistické agendy a nové koronatotality ve světě bílého muže, který má být podle plánů finanční globální oligarchie fyzicky zlikvidován a nahrazen muslimem a černochem. Tolik celá zpráva od Sáry Štejnové, New York City, USA. Další zprávy se podíváme na informaci z mainstreamu, abychom byli korektní. Izrael hlásí přes 6 000 nákaz s koronavirem, nejvíc za den od února. V Izraeli se za 24 hodin potvrdilo 6275 nákaz s koronavirem SARS-CoV-2, což je nejvíce od února a zhruba trojnásobek oproti denním přírůstkům před dvěma týdny. Informují o tom dnes místní média s odvoláním na pondělní oznámení ministerstva zdravotnictví. To podle serveru The Times of Israel zvažuje nová protikoronavirová opatření, další lockdown, ale vyloučilo a vyzvalo obyvatele, kteří se ještě nenechali očkovat proti COVID-19, aby tak učinili. Očkovaným starším 60 let doporučila vláda nechat si aplikovat třetí dávku. Počet nově potvrzených případů nákazy koronavirem v Izraeli činil v pondělí zhruba 5% ze 130 tisíc testovaných, což je podle deníku The Israel Post nejvíce za 5 měsíců. V Izraeli se šíří zejména nakažlivější koronavirová mutace Delta. Zvažujeme možnost zavedení dalších omezení. Chceme předejít masové účasti na velkých akcích, citoval dnes server The Times of Israel ministra zdravotnictví Nikana Horovice. Další lockdown ale ministr vyloučil. Měli jsme už 3 a viděli jsme, jaký to mělo dopad na společnost, ekonomiku i zdraví, uvedl Horovic. Kvůli narůstu nových nákaz už izraelská vláda zavedla některá omezení. Od neděle začala platit povinnost nošení roušek venku v místech, kde je více než 100 lidí a povinnost prokazovat se takzvaným zeleným pasem, dokládajícím plné očkování, zotavení z nemoci COVID-19 či negativní test starý maximálně 72 hodin. Nově platí i pro posilovny, restaurace či kavárny. Předtím bylo nutné se tímto dokladem prokazovat jen na akcích se 100 a více lidmi. Opatření se netýká obchodů, knihoven či muzeí. Nově mají rovněž státní úřady fungovat jen s poloviční přítomností na pracovištích. V Izraeli, který má asi 9,3 milionu obyvatel, dostalo přes 5,8 milionu lidí nejméně jednu dávku vakcíny proti COVID-19. Téměř 5,4 milionu má aplikované 2 dávky vakcíny a na 550 tisíc lidí v Izraeli už dostalo 3. dávku vakcíny. Jsou to opravdu zajímavé počty, zvláště když si sečtete ty čísla.
Server The Times of Israel dnes také napsal, že podle údajů ministerstva zdravotnictví z minulého měsíce vakcína firem Pfizer a BioNTech z velké části zabránila hospitalizacím či vážným průběhům nemoci COVID-19, ale už méně je účinná proti šíření varianty Delta. Podle pondělních údajů ministerstva tvoří většinu nových případů nákazy lidé plně očkovaní. Ještě jednou opakuji. Většinu nových případů nákazy tvoří lidé plně očkovaní. Tak mi řekněte, na co to očkování je. Je to skutečně směšné a vede to jenom k tomu, aby se buzerovali lidi. V další zprávě se podíváme na portál Česko bez cenzury, kde vyšel zajímavý článek. Plačte nad tím, jak daleko jste to nechali svou liknavostí, leností, alibismem a netečností a hlavně vaší orientací a upřednostňováním spotřebního způsobu života dojít. Plačte nad tím, jak lehce jste vyměnili svá odvěká práva za plné vozíky žrádla v marketech, televize přes půl obýváku, auta na půjčky. Plačte nad svou hloupostí a nepoučitelností při vhazování lístků do volebních uren. Vaši zemědělskou zem vám ukradli, její zbytky poseli jedovatou řepkou, vaši vodu vám prodávají dráž než víno, sebrali vám mouku, cukr, brambory, krávy, prasata, průmysl. Ani Rusové si nedovolili vám diktovat, co smíme nebo nesmíme pěstovat a chovat. Byli jste soběstační potravinách. Plačte nad tím, že jste si nechali zničit školství a učňovský dorost. Tolerujete obory, které nikdo nepotřebuje. Plačte nad tím, že upřednostňujete individuální zájmy nad celospolečenskými, tím jste umožnili rozvoj sobectví, netolerance, závisti a zničení morálky. Plačte nad tím, jak někteří politici a také herci v závorce vlastizráci chtějí za vidinou peněz přijímat imigranty. Plačte nad tím, že jste věřili, že nepatříme mezi Slovany a přestali jste věřit slovanské soudržnosti. Plačte nad tím, že jste se nepoučili z mnichovské zrady a opět uvěřili žvástům západní propagandy. Plačte nad tím, co vás čeká, až začne hořet vaše zem a Rusové se na vás vykašlou a dělají dobře. Chováte se k ním sprostě jako hajzlové a Západ si s vámi vytře zadek. Už teď vám diktuje, co smíte a co ne, nebo jste si toho ještě nevšimli? Škoda. Tolik článek, s kterým lze souhlasit. Protože situace, v které jsme se my ocitli, je natolik vážná a natolik prosáklá vlastizradou, že nelze tolerovat větší nárůst tohoto trendu. V další zprávě se podíváme do Polska. Zpráva je z pokecu24.cz. Polsko se aktivně připravuje na hostinu v postukrajinském prostoru. Politická situace, která nedávno na Ukrajině nastala, umožňuje ostatním zemím východní Evropy připravit se na realizaci svých geopolitických plánů souvisejících s návratem ukrajinských území pod jejich kontrolou. K tomuto závěru dospěl známý ruský politický expert Vladimír Rogov. Ve vysílání hlasové stanici Komsomolská pravda Rogov neignoroval postupně se oslabující pozici Kyjeva na mezinárodní scéně a vysvětlil také, jak by sousední země Ukrajiny mohly využít jeho slabosti. Vladimír Rogov nejprve upozornil na skutečnost, že politická a ekonomická situace v zemi svědčí o slabosti Ukrajiny. Kyjev tedy není schopen vyřešit primární problémy stejně jako udržet schopnou populaci, která doslova v uvozovkách prchá za prací do jiných zemí. Západ ve skutečnosti odmítl poskytnout finanční pomoc ukrajinským úřadům a nechal je tak se svými problémy o samotě. Tento stav může využít Polsko, které dlouhodobě připravuje strategii převzetí kontroly nad určitým
rozbitými ukrajinskými regiony. Varšava tedy bedlivě sleduje, co se děje na Ukrajině a přeje si vrátit v uvozovkách své země zpět a připravuje se udeřit v tu nejméně vhodnou chvíli pro Kyjev. Podle Vladimíra Rogova se Polsko aktivně připravuje na hostinu v postukrajinském prostoru. Polské úřady tedy své plány dávno neskrývají a otevřeně prohlašují, že část západní Ukrajiny je polské území. Cituji, chápete, že ve Varšavě nebudou pracovat jen se svým obyvatelstvem, pokud se nepřipraví na v uvozovkách návrat zemí do v uvozovkách rodného přístavu podle polské verze. Tím nechci říci, že 100 000 Ukrajinců mají průkaz Poláka nebo občanství. Přitom není nutné nějak zvlášť potvrzovat polské kořeny, hlavně je prohlásit, že jste loajální. A v Polsku nad tím zavírají oči. To vše vypadá jako aktivní příprava na hostinu v postukrajinském prostoru, shrnul analytik Rogov. A máme tady další zprávu. Je z Národních novin. Migranti v Německu zvyšují násilnou kriminalitu, zjistila studie. Počet trestných činů spáchaných migranty v Německu v obecné rovině sice klesá, u závažných trestných činů, jako jsou vraždy či zabití, se ale zvyšuje. Napsal to server týdeníku Focus s odvoláním na analýzu spolkového kriminálního úřadu. 2000 vražd za 5 let, tolik podtitulek. Z informací, které Focus získal, vyplývá, že policie registruje od roku 2016 do roku 2020 přibližně 2000 vražd, v nichž byl alespoň jeden z pachatelů migrant. Pod označením migrant jsou vedeni lidé zaregistrovaní se statusem žadatele o azyl, uprchlíka, migranta s tolerovaným pobytem či migranta se statusem neoprávněného pobytu. Jen v loňském roce policie v Německu zaznamenala 370 násilných trestných činů, kde byl alespoň jeden migrant veden jako podezřelý. To je o 3,6% více než v roce 2019. Tehdy bylo registrováno 357 případů, uvádí analýza BKA s názvem Zločin v kontextu přistěhovalectví 2020. Podtitulek: nejvíce Syřané, Afgánci a Iráčané v loňském roce páchali nejčastěji trestnou činnost běženci ze Sýrie, Afghánistánu a Iráku. Přistěhovalci z těchto tří zemí tvoří největší podíl žadatelů o azyl v Německu, a to 57,6%. Podíl migrantů z Alžírska a Maroka činil celkem 5,1% a byl zhruba na úrovni předchozího roku. Nejčastějšími pachateli byli muži 86,2%, z nichž přibližně 60% bylo mladších 30 let. Přesné rozdělení věkových skupin je podle analýzy následující. 2,7% tvoří děti, 6,8% teenagery, 11% nezletilí a 79,5% dospělí. Další zpráva je od nás, České republiky, a sice z portálu Sputnik. První olympijský sportovec, který se nakazil COVID-19 během letu do Tokia, požaduje odškodnění. Agentura zastupující Ondřeje Perušiče, beach volejbalistu nakaženého koronavirem, zahájila jednání o náhradě škody. Jeden z účastníků olympiády, beach volejbalista Ondřej Perušič, účastník olympijských her v Tokiu, který se nakazil COVID-19 během letu z Prahy do Tokia, požaduje po Českém olympijském výboru finanční náhradu. Vzhledem k nákaze mohl Perušič se svým spoluhráčem Davidem Schweinerem nastoupit až od druhého utkání olympijského turnaje, a nejen to. Kvůli úvodní kontumaci bohužel vypadli už ve skupině. Po návratu z olympiády se oba sportovci rozhodli, že budou požadovat finanční náhradu. Sdělil to Martin Lebl, mluvčí agentury Sportfin, která oba sportovce olympijské zastupuje. Bohužel škody, které byly napáchány, jsou obrovské, a to jak v oblasti public relation, tak plnění marketingových smluv, bonusů a podobně. Jménem našich klientů budeme požadovat po Českém olympijském výboru jako organizátorovi z transportu na olympijských hrách v Tokiu zahájení jednání o kompenzacích škod, prohlásil Lebl.
Perušič uvedl, že na palubě letadla, kterým letěli do Tokia, došlo určitě k porušení protiepidemických předpisů, a to zejména ohledně nošení roušek a respirátorů. Do jaké míry se jedná o odpovědnost organizátora letu nebo jednotlivých pasažérů, by měl rozhodnout nezávislý vyšetřující orgán. Tolik celá zpráva, vážení, už vidím, jak se bude zjišťovat, kde ten jeden virus, kde pak on jenom byl zalezlý a u koho v rukávu, anebo Bůh ví kde. To bude opravdu zajímavé. Další zpráva je z Japonska. Šokující zjištění. Kouření snižuje hladinu protilátek po očkování proti COVID-19. Japonští vědci z lékařské univerzity Doke a Jichy identifikovali faktory, které ovlivňují koncentraci protilátek v těle po očkování proti COVID-19. O svých výsledcích informují ve studii zveřejněné na portálu MedRxiv. Odborníci v rámci své studie odebrali krev 378 zdravotníkům, z toho 255 je žen a 123 mužů, 3 měsíce po naočkování druhou dávkou vakcíny Pfizer, aby změřili titry ochranných protilátek proti SARS-CoV-2. Při dané analýze byly zohledněny veškeré údaje o jejich chorobopisu, věku a špatných návycích. Následně vědci srovnali vzorky kuřáků a dobrovolníků, kteří nikdy tabákové výrobky neužívali. Jak se ukázalo, koncentrace protilátek v krvi první skupiny bez ohledu na pohlaví byla pod běžnou hranicí 140 až 250 jednotek. Nicméně i věk se ukázal jako další spoluurčující faktor, jelikož starším účastníkům studie byla zjištěna nejnižší hladina IgG. Za zmínku stojí i to, že dle imunologů může odvykání kouření zlepšit individuální účinnost vakcíny. To v podstatě znamená, že ti, kteří s tímto zlozvykem přestali, mají silnější buněčnou imunitu. Takže vážení, tolik celá zpráva a jedná se samozřejmě o kuřáky, kteří byli očkováni. A tady bych doporučovala, kdyby si kuřáci radši nechali píchnout přímo SARS-CoV-2, protože pak jejich imunita by byla mnohem a mnohem vyšší a i odolnost kuřáků v tomto směru by byla velmi pozitivní. Dostali jsme se do poslední části dnešních bleskových zpráv. A sice máme připravený článek z Nové republiky, který má název EU používá dvojí metr i na ilegální migranty. Napsal Jaroslav Bašta, článek vyšel 8.8. na prvních zprávách. Mé poslední komentáře se zabývají situací na severovýchodě Evropské unie v Pobaltí. Přes svůj velmi malý počet obyvatel, kdy Litva má 2,8 milionu, Lotyšsko 1,9 milionu a Estonsko 1,3 milionu, všechny tři země patří v mnoha ohledech k nejzajímavějším členským zemím Evropské unie. Může za to jejich geografická poloha a nedávná minulost. Bývaly součástí Sovětského svazu a dnes představují pohraniční státy EU a NATO s Ruskou federací. Litva a Lotyšsko navíc sousedí s Běloruskem. Poslední rok po běloruských prezidentských volbách v srpnu loňského roku se vztahy mezi Minskem, Vilniusem a Rigou velmi zkomplikovaly. Baltské země odmítly uznat jejich výsledek, začaly aktivně podporovat běloruskou opozici a uvalily sankce na režim prezidenta Alexandra Lukašenka. Ten se počátkem léta letošního roku rozhodl, že se svým sousedům pomstí a otevřel novou trasu pro ilegální migranty ze středního východu a Afriky. A jak dodává, také pro pašování drog. Hranice s Litvou zatím překročilo více než 4 000 osob. Litevci nejprve vyhlásili hraniční nouzový stav a pak přijali nový zákon o nelegální migraci, podle něhož každý, kdo protiprávně překročí hranici, bude zatčen, internován a poté deportován, protože se dopustil hybridní agrese proti litevskému státu a narušil jeho suverenitu.
Současně začali stavět plot, který by ilegálním překročením hranice zabránil. Evropská komise jim ho odmítla financovat, což zdůvodnila ideologickými důvody. Tím se její zdrženlivý přístup k migrační krizi vyčerpal. Jde o něco dosud nevídaného, neboť obecný trend EU i OSN směřuje k tomu, aby termín ilegální migrace zmizel a na každého migranta se pohlíželo jako na vítaného hosta. Navíc přes 70% osob zadržených a internovaných v litevských zařízeních tvoří občané Iráku. Těm je v EU poskytován azyl ve více než 90% případů. Důvody, proč nic ze zaběhané praxe přijímání v uvozovkách běženců náhle neplatí, jsou nejspíše dva. Za prvé, i Evropská komise pochopila, že pro baltské státy příchod byť jen několika tisícovek osob z jiného civilizačního okruhu znamená enormní zátěž a vyvolává destabilizaci společnosti. Proto to také Lukašenko provádí. Na druhou stranu na jih Evropy přichází stejných hybridních agresorů 10x, někdy 100x více a vedení EU se snaží trestat politiky, kteří migraci kladou překážky. Jako příklad lze uvést Salviniho a Orbána. Proto mě napadá, že hlavním důvodem snahy zastavit dovoz ilegálních migrantů přes Bělorusko bude konkurenční boj. Lukašenko kazí kšefty pašeráckým neziskovkám, finančně napojených na Brusel. Podezření, že peněžní toky mohou vést z aparátu EU k obsluhám v uvozovkách neziskových trajektů mezi severní Afrikou a Itálií i naspět, již několikrát zaznělo. Pro nás v České republice z té bělorusko-litevské patálie plyne několik poučení. Konečně v usnesení parlamentu jedné z členských zemí EU zaznělo, že masová ilegální migrace osob z jiných kulturních okruhů je nejnebezpečnější způsob hybridní války. Jehož cílem je destabilizace napadené společnosti, tedy jde o skutečnou hybridní agresi. Od toho se musí odvíjet naše snaha o postih organizátorů této nepřátelské činnosti, a to i v případech, že se budou skrývat za názvy v uvozovkách bez hranic. Litevský zákon, že ilegální překročení státní hranice je trestným činem, za nímž následuje zatčení, internace a deportace, bychom měli přijmout co nejdříve. Jinak si myslím, že pověstný bruselský dvojí metr tentokrát sehrál pozitivní roli, protože z Litvy se stal modelový příklad úspěšného boje s migrační krizí. Tolik celý článek od Jaroslava Bašty z portálu Nová republika. Ze studia Kladno a od bleskových zpráv se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a brzy se těšíme na slyšenou.